samozřejmě naše vláda považuje problém sucha za velký problém. My v minulosti, vlastně v těch letech 2010 až 2012, kdy jsme taky měli sucho, tak nebyly přijaty žádné konkrétní opatření a my musíme zdůraznit, že voda je naše národní bohatství a je to de facto nejdůležitější surovina, zdroj života a já myslím, že všichni chápeme, o co se tady jedná. Já jsem samozřejmě velice rád, že spolupráce hlavních aktérů ministra životního prostředí pana Brabce a ministra zemědělství pana Tomana funguje velice dobře. To dnešní zasedání bylo i za přítomnosti paní ministryně Novákové a pana ministra Ťoka. Takže my máme velice konkrétní opatření, dlouhodobé opatření a i když možná teď máme pocit, že máme tady obrovské množství sněhu, ale stále 21% našeho území je postiženo půdním suchem. Takže my máme konkrétní opatření, já to nechci rozvázet, nechal bych tady paní ministři, aby konkrétně mluvili o těch opatřeních a naopak je to dlouhodobá strategie a musíme skutečně myslet na budoucnost naší země a voda je skutečně priorita. Děkuji panu premiérovi.